kurátorský záměr je v tom, že sám se v těch výstavách věnuje ostravské umělecké scéně. Vlastně v tom galerijním programu jedna ze čtyř výstav, které jsou do roka, je věnovaná právě umělci z Ostravy. Sama na té umělecké scéně zajímá, na té ostravské umělecké scéně zajímá to, že je to vlastně místo, které je poměrně velmi vzdálené od toho uměleckého centra a je jakousi periferií. A to umění tam vzniká ve specifických podmínkách a není zatížené takovou tou pražskou univerzální uměleckou scénou, jak se o ní teď v poslední době mluví. A vlastně je to specifikum, kterým se zabývali už manželé Ševčíkovi v druhé polovině 90. let, a to dvěma způsoby vlastně, že udělali výstavu Ostrava uměně a ta byla v Mánesu v roce 98. A druhou takovou důležitou věcí bylo zviditelnění postavy nebo osoby Jiřího Surůvky, kterého jste zde mohli vidět v roce 2010, který je takovou nezastupitelnou personou pro tu ostravskou uměleckou scénu. A Martin Froulík je právě absolventem ateliéru Jiřího Surůvky. Jsem byl na výletě, kde jsem byl vlastně poprvé, a každé to místo, každá ta krajina má určité své specifické místečka, které jsou svým způsobem originální, jako je třeba tady chemický záchod, pak rozbité sloupy od řidičů, takový klasický plakát vedle těch dřevorubeckých nástrojů, kdy ta holka drží to pivo mezi těma nohama. Je taková ta krev a mlíko. A pak přijde člověk někam do hospůdky, kde tam visí ty trofeje, stažená hliška. A vlastně to jsou ty reálie, za kterýma člověk utíká a stále vlastně je, jak kdyby objevuje sám pro sebe, aby je potom použil pro ty své obrazy, ty své sochy. Paseka, kde stromy jsou sraženy, padlé praženy, pramatky přírody, všechny lásky vryté do její paměti, pročítá kůrou řidič mechanickou rukou. Dívám se do dálky až na konec světa. Než skončí den, přijde konec. Nejprve se zhroutí čas a potom země. Mraky jsou rychlejší,
země se vaří. To je znamení. Je to začátek konce. Hrana světa se začíná hroutit. Vše se začíná hroutit. Řítí se, padá. Drolí se a hroutí. Dívám se do vodopádu. Cítím, jak mě jeho síla nasává. Začínám padat. Zmocňuje se mě závrať. Teď se dívám do jednoho bodu. V padajících vodách. Hledám jeden bod, na kterém by si mohly mé oči odpočinout. Stávám se lehčím, stále lehčím. Člověk v kadidle hází odraz na stromy. Věrným chladného odstínu po ženě scházející lesklou krajinu. Tordujíc realitu naplňuje blaženě smůlou dřevěné aspon Martiny. Pojídáme na D1 černé maliny. V nadživotním kanále hrají vinily a popíjejí kolakol. Železnou plastiku ve křiku vytváří klasiku.